Díky za úvod. Já když byl Linux Days po dlouhý době, tak jsem měl nějakou slabou chvilku a přihlásil jsem si dvě přednášky. Bohužel prošly obě, takže musel chystat dvě. A ještě to teda bylo horší tím, že já jsem si přihlásil tady tu přednášku o tady tom procesoru, protože jsem si říkal, my pořádáme s Bastlírnou jednou za měsíc nějaký virtuální Bastlírny, kde se sejdeme někde na Zoomu a klábosíme tam večer. Děláme to vlastně od dob covidu, protože v té době jsme do Bastlírny nemohli, tak jsme to dělali aspoň virtuálně. Cože jsme nemohli do Bastlírny a nemohli jsme ani k pivu, že jo, někam, takže ta virtuální Bastlírna je spíš takový jako hospodský pivo. Ale protože fůra lidí je, já nevím, z různých končin země, svět, republiky a podobně, tak v tom pokračujeme i dál. No a v jednom z těch dílů jsme debatovali o tomhletom procesoru a jenom tím jsem tam zabil 15-minutový monolog, tak jsem si říkal, s tou udělám přednášku. Ale s hrůzou jsem si uvědomil, že vlastně ten procesor, jsem jako se o něm čet, ale nikdy jsem ho nepoužil. Tak jsem si řekl, že to změním a navrh jsem si takovouhle destičku, což je jako zároveň batch Linux Days. Máte tam to bílé místo, že jo, kam jde napsat jméno, to je největší feature. A krom toho tam je ten procesor, baterka a funguje to jako hra Simon říká, nebo její varianta. Tak se pojďme kouknout, co vlastně během tady toho martýria, jak udělat tady tu batch, tak jsem ještě s kolegou Vojtou, který tady dneska nemůže být, tak co jsme vlastně zjistili. Jak jsem říkal, pracuju přes den jako softwarář ve 2N telekomunikace, ale pro tuhle tu přednášku je spíš to, že po večerech jsem jako hardwarář v Bastlírně, že jako ten hardware je můj koníček, něco jako to včera popisoval Petr Stehlík na přednášce, tak přes den vlastně programuju v C-Sharpu a večer v C-čku. Aspoň to C-čko tam zůstává. Tady ten procesor, tak asi jako hodně lidí na něj narazilo přes EEV blok, protože přece jenom, když se řekne, že to je procesor za 10 centů, tak to minimálně jako vzbudí nějakou pozornost. Existují i levnější procesory, třeba nějaký procesory Padouk, který se dají sehnat i za 3 centy, ale na tomhle je právě zajímavý to, že má celkem standardní jádro, protože ty Padouk to jsou nějaký jejich jako proprietární jádro, musíte mít jejich proprietární SDKčko a tak dál, ale tohle to tím, že to má RISC-V, tak vám stačí GCCčko vlastně. Vyrábí to firma... To je ten druhý řádek, přečtěte si to sami, já to asi nedám. Ta firma má brand, který se jmenuje tady to 2TVCH, což teda znamená údajně Winchip Head. Je to výrobce polovodičů a vyrábí poměrně hodně věcí. Možná pokud máte doma nějaký Arduino, takový ty klony z Číny nebo nějaký podobný demoboardy, tak na něj možná najdete převodník USB na seriovku, který se jmenuje CH340, poměrně populární, tak to je od té samé firmy. Nicméně krom tady těch převodníků, tak ta firma vyrábí i různé procesory a mikrokontrolery, a to od nějakých jako hodně low level, tak po nějaký, který mají třeba Ethernet, USBčko, Bluetooth a podobně. A najdete v jejich portfoliu jak procesory s jádrem 8051, ty poznáte tak, že mají CH5 a pak nějaký číslo. Najdete tam procesory s jádrem ARM, ty tam mají F-ko, ty už mají trochu jiný značení. A najdete tam i ty procesory, které mají RISC-V, které mají V-čko nebo X-ko a tak, tam mají jako víc značení. Pokud znáte výrobce z té Microelectronics, tak víte, že to značení vypadá poměrně podobně a ty periferie, které na tom procesoru vypadají poměrně podobně, ale my jsme tu kvůli tomu RISC-Vovýmu, tak jako tady těch podobností si moc všímat nebudeme. Koukneme se na ten RISC-V, tady ten CH32V003. Jo, ještě si neodpustím jednu zmínku o STčku. Tady ten procesor se jmenuje 003. STčko má procesor, který se jmenuje ST32F030 a je zhruba 10x dražší.
Nevím, jestli je to náhoda, nebo to byl záměr, ale nějak tak to vyšlo. Ten procesor je jinak hodně podobný, co se týče těch periferií a toho, co vám zhruba dovolí. Tady ten procesor má teda jádro RISC-V, běží na 48 MHz. Tady pak jsou nějaké podrobnosti o tom RISC-V jádru. Já se teda přiznám, že to programuju v C-čku, takže úplně jako ty detaily toho jádra a jaký instrukce to umí a tak jsem mi nikdy nějak jako jsem neměl potřebu studovat, takže ten výrobce má nějaký datasheet, který popisuje přímo tu rodinu, kterou používá, přímo ten typ a jaký instrukce tam jsou, tak pokud by vás to zajímalo, tak to najdete v dokumentaci. Dál, že jo, co nás zajímá, je asi paměť. Takže tady ten mikrokontroler má 16 kB flash paměti, má 2 kB RAMky, což je jako ekvivalent, řekněme, Arduino UNO, ale tady ten procesor běží výrazně rychleji než procesor na Arduino UNO. Pak tam máte nějaké periferie. Na té levé straně jsou nějaké časovače, máte tam poměrně pokročilý časovače, který můžete měřit ať čas nějakých událostí, můžete tím generovat PWM-ku a podobně. Ty časovače tam jsou sice jenom dva, jakoby dva, ale každý má 4 PWM kanály, nebo má nějaký capture compare moduly, takže z každého jste schopni generovat až 4 PWM-ky. Krom toho tam je SysTick, který je součást toho jádra, tím můžete měřit čas, to je jakoby hodně jednoduchý časovač, ale používá se typicky na takovýto měření uptimeu nebo nějaký časování a podobně. A pak tam je watchdog. Ty watchdogy tam jsou dva. Jeden je úplně nezávislý a má vlastní oscilátor, takže ten typicky můžete použít třeba na to, že ten procesor uspíte do spánku, aby měl malou spotřebu a řeknete tady tomu nezávislému časovači, který běží velmi pomalu, tím pádem má velmi malý odběr, tak mu řekněte, aby vás třeba za 10 vteřin probudil. Pak tam jsou nějaké komunikační periferie, tady není nic jako převratného, je to takovej standard, co najdete dneska všude. Máte tam jeden UART, takže seriový port, máte tam jedno I2Cčko a máte tam jedno SPIko. A potom samozřejmě tam jsou nějaké analogové periferie, tady najdete dvě. Jednak je tam 10-bitový AD převodník, který má 8-kanálový multiplexer, takže jste schopni měřit napětí na 8 pinech. Teda ne v jeden okamžik, ale můžete si vybírat, na kterým to chcete měřit. A je tam jeden operační zesilovač nebo komparátor. Takže můžete porovnávat dvě napětí a třeba když to přesáhne tak nějakou hodnotu, tak třeba spustíte AD převodník nebo uděláte přerušení nebo něco takového. No a máte tam samozřejmě 18 GPIO pinů, který můžete používat jako digitální vstup-výstup. Co na tom diagramu nebylo a najdete v datasheetu, tak je tam jeden DMA kontroler, o čemž si na Arduino UNO můžete nechat zdát, tam nic takového není. Ten každý čip má od výroby 64-bitový číslo, pokud byste to k něčemu využili. A co mně přijde na tom jako úplně nejzajímavější, tak je tam jeden single wire debug interface, ještě o něm bude řeč za chvíli. Ten procesor sám o sobě umí několik úrovní spánku, že jo? Tady tahle ta batch je napájená baterkou, když nic nedělá, tak ten procesor se uspí do spánku a ve chvíli, kdy ji jako proberete, tak až v tu chvíli, jo, ona je vyplá úplně, tak to spí definitivně. Když to zapnete, tak ona jako po dobu, kdy třeba to bliká nebo píská, tak vlastně ten procesor jako běží a jinak se uspává. Jste schopný se dostat až na nějakých 10 mikroampér. Takže jako není to úplně jako to nejlepší, co v Deep Sleepu jste schopný u konkurence udělat, ale těch 10 mikroampér je docela slušný. Neexistuje, všechny ty varianty mají stejnou paměť a jediné, co si můžete u tohohle procesoru, mikrokontroleru vybrat, je, jaký bude mít pouzdro. Takže pokud třeba chcete mít malý pouzdro, můžete použít QFN, pokud to chcete pájet ručně, jako tohleto, protože je to trochu navržený jako stavebnice, tak je tam záměrně použitej ten SOP 16, aby se to dalo dobře pájet. Zajímavý je na tom to, jak se to programuje, protože oni mají
Oni si vymysleli vlastní protokol, který používají vlastně ve všech těch, myslím, že ve všech svých procesorech, nebo minimálně tady u té rodiny těch RISC-V-ových. A máte vlastně jeden pin, kterým připojíte, potřebujete teda ještě zem, takže vlastně dva dráty, ale po tom jednom drátu, tak jste schopný ten procesor programovat, jste schopný ho debugovat a jste schopný třeba tam používat printf, takže si můžete posílat nějaký, když nechcete používat debugger, ale radši debugujete nějakýma výpisama, tak můžete právě přes tady ten jeden drát a nepotřebujete nic jiného. Což mi přijde, že je celkem zajímavý, hlavně pokud používáte to 8-pinový pouzdro, kde těch pinů moc není. A jinak ten debugovací protokol mají popsaný v datasheetu, takže to není takový to, že byste museli reverse engineeringovat jejich protokol, jejich programátor, abyste zjistili, jak to funguje. Přijde mi, že ta firma se hodně zhlídla v tom, jak funguje Espressif se svými ESP32, kde se jim vlastně povedlo tím, že tu dokumentaci udělali vlastně volně dispozici, tak se jim povedlo vzbudit velký zájem komunity, tak mi přijde, že i tahle ta firma se snaží tímhletím stylem jít. Takže ta dokumentace k tomu je na čínskou firmu poměrně dobrá. Nicméně je to jejich protokol, takže potřebujete programátor, můžete si koupit přímo programátor od nich. Ten procesor vyjde zhruba na 10 centů, když ho koupíte hodně, že jo? Většinou toho nekupujete kamion, takže když se bavíme o tom, že třeba budete chtít 50 těch procesorů, tak vyjde jeden na 5 korun zhruba a ten programátor vyjde na 100. Takže jako použít ten jejich programátor není jako problém. Nicméně existuje i několik projektů, který se snaží ten programovací protokol implementovat na něco jiného. Takže najdete implementaci pro ESP32, najdete implementaci pro nějaký STčko malý, najdete implementaci pro Raspberry Pico a Vojta právě, když programoval tuhletu hru, tak ten programátor neměl, tak si napsal programátor do Flippera. Takže v Flipperovi najdete aplikaci, když si nainstalujete, která se jmenuje... Vlastně teď nevím, jak ji nazval. Ale najdete tam aplikaci, která umí dvě věci. Jednak do toho procesoru umí flashnout bin, který máte na SD kartě, a nebo ho přepnete do debugru, připojíte to k počítači a on se chová úplně stejně jako ten jejich originální programátor, takže můžete používat jejich jako vývojový nástroje a vůbec oni neví o tom, že nemáte jejich programátor. Je to docela hezký. Existuje k tomu oficiální SDKčko přímo od toho výrobce, je postavený nad Eclipse, takže je to poměrně jako těžkotonážní záležitost. Najdete i celkem hezký tutoriály, jak se to používá, máte tam od nich nějaký knihovny, takže nemusíte šáhat jakoby na registry toho procesoru a podobně. Nicméně, abych se přiznal, tak já jsem to oficiální SDKčko od nich ani neměl spuštěný, ani stažený. A naopak jsem používal neoficiální, takové zábavné, protože se jmenuje CH30... 2V003 Fun od autora CN Lore a to je jakoby minimalistické, to, co potřebujete jako absolutní minimum, abyste byli schopni ten procesor programovat, takže tam najdete nějaký hlavičkový soubor, ve kterém jsou definovaný registry toho procesoru, najdete tam linker script, makefile a potřebujete GCCčko, nebo GCC pro RISC-V. A to je vlastně všechno, co potřebujete pro to, abyste byli schopni pro ten programátor napsat, pro ten procesor napsat program. A navíc ten makefile umí, tam součást toho projektu je i nějaký minimalistický command lineový nástroj právě pro ten programátor. Takže vy píšete make, ono to zkompiluje a rovnou to nahraje po tom jednom drátu do toho procesoru. A vzhledem k tomu, že to tady tohle je fakt jako minimalistická záležitost, tak když si připojíte to destičku tím programátorem k počítači, napíšete make, tak tam něco problikne a nějaký jako jednoduchý programy samozřejmě jste schopný udělat ten cyklus, kdy něco změníte ve vývojovém prostředí nebo třeba v editoru a kdy to máte puštěn na tom procesoru, tak trvá po 2 vteřiny. Což je jako celkem slušný. Takže jako to fun tam je kvůli tomu, že vlastně to je tak jakoby rychlý, že vám to najednou dá takovej jako mnohem jinou, mnohem zábavnější jako formu toho vývoje, než když budete používat nějaký jako těžkotonážní IDE a budete tam mít ohromnou aplikaci, kterou třeba děláte v práci a trvá desítky vteřin, než se vám to zkompiluje, tak tady je to prakticky hned. Je otázka, jestli by to
jestli bych to použil pro nějaký jako komerční projekt. Tam bych se asi minimálně bych se jako trochu víc kouknul po tom oficiálním SDKčku, ale vzhledem k tomu, že mým cílem bylo udělat tohle, tak na to mi přišlo toho mnohem jako zajímavější si vyzkoušet. Včera se mě ptal Petr Stehlík, jestli už proto existuje Arduino Core. Já jsem říkal, že asi ne, nebo možná, nevím. Pak jsem teda dal do Google to CH32 a tak dál Arduino a existuje, no. Ale neskoušel jsem to. Minimálně v tom oficiálním SDKčku máte nějakou knihovnu vodních, v tom fan projektu máte hlavičkový soubory s registrama, takže musíte vědět, co tam jako nastavujete, anebo tadyhle je to zabalený do funkcí typu Digital Write a podobně, který znáte z Arduina. Asi by vás zajímalo, co demoboardy, najdete jich víc, já jsem používal tenhle. Demoboard je možná jako silný slovo, protože když se kouknete, tak na té destičce je ten mikrokontroler, je tam krystal externí, který tam nemusí být, ten procesor má interní, takže, nebo má interní RC oscilátor, takže ten externí krystal tam nemusíte mít. A pak je tam stabilizátor, tlačítko a jedna dioda a to je všechno. Takže jakoby ten demoboard si de facto můžete nějak poskládat na koleni na nějakým protoboardu a nemusíte jakoby ho nutně mít. Ale je to asi jednodušší na začátek. Navíc to jste schopný koupit i s tím programátorem někde na AliExpressu a tahle ta kombinace, ten demoboard, kablík a programátor vyjde asi na 120 korun. Takže to jako není důvod to nevzít takhle celý a rovnou si zkusit tlačítko a blikání LEDkou na tom demoboardu. Což mě přivádí tomu, že existuje tady ten druhý demoboard. Zepředu tam teda jsou 4 ledky a 4 tlačítka, to je všechno, ale zezadu právě najdete ten mikrokontroler v tom SOP 16 pouzdře. Krom toho je tam pípák a baterka. Vlastně to je všechno, co na té desce najdete. Tam ještě resetovací tlačítko a je tam nějaký konektor, na kterým se to dá programovat, který má sice 5 pinů, ale na to, abyste to programovali, potřebujete 2. Zbytek jsou piny, které tam tak nějak jako zůstaly nevyužitý, tak jsem je dal na ten konektor, aby se dali když tak použít na něco jiného. Pak najdete tady na tom webu, najdete dokumentaci a pokud byste o tom měli zájem, tak myslím, že nějaký na stánku ještě nějaký máme. Takže můžete si to tam zkusit osadit, anebo si to odníst jako kit. No a tím se dostáváme k tomu největšímu problému tohoto procesoru, protože kde to koupit, že jo? Když si vezmete nějaký dodavatele typu Farnell a podobně, tak to je třeba vidět Octopart, tak ty nic takového v katalogu nemají. Můžete kouknout na LCSC, ty už to teda v katalogu mají, ale skladové položky jsou nula. Takže vlastně jediná možnost, kde to dneska koupit, je AliExpress, nebo a podobný jako zdroje, nicméně na AliExpressu třeba je oficiální shop toho výrobce, takže já jsem na AliExpressu klikal, kde to koupit, našel jsem nějaký, objednal a až když mi přišla krabička s logem firmy, kde vevnitř ty procesory byly normálně jako profi zabalený v antistatickém pytlíku, se všema těma věcma, co vám přijdou z Farnell třeba, včetně faktury, tak jsem si všiml, že jsem to objednal na oficiálním shopu toho výrobce a přišlo mi to přímo od toho výrobce. Takže jako, sice je to AliExpress, ale můžete to koupit jako přímo od nich. A bylo to teda trochu víc než těch 10 centů. No. Já jsem jich kupoval 50. No a pokud vás to zaujalo, tak vlastně kam dál? Začal bych buď tím projektem třeba na tom GitHubu, protože tam je i Wikipedie a najdete tam nějaký, jak začít a podobně. A krom toho, ten výrobce má normálně datasheety na webu ke stažení. Jsou k tomu tři PDFka. Je tam popis toho procesoru, tam najdete tu instrukční sadu a takové věci. Pak je k tomu technický manuál, nebo ten datasheet, to poslední, tam máte takový ty, kolik to žere, jaký to potřebuje napájecí napětí a podobně. A pak máte referenční manuál, kde jsou popsané ty registry, periferie, jak co musíte nastavit a tak. Ten referenční manuál, ten má asi 300 stran a na první pohled mi přijde, že je poměrně kompletní, ale je poměrně strohej, takže musíte jako, najdete tam asi všechno, ale chce číst jako opravdu pozorně. No a tím se jako dostáváme na závěr a to je otázka, jestli to použít nebo ne.
Mně osobně je ten procesor strašně sympatický, ale trochu problém je prostě v tom dodavatelském řetězci, protože aktuálně to moc nikde koupit nejde. A třeba původně jsem myslel, že bych tu desku nechal osadit, ale třeba JLPCB nebo tyhle ty dodavatele levných plošných spojů, který vám to zvládnou i osadit, tak třeba tyhle procesory jako v nabídce nemají. Takže pokud by se zlepšilo ta dostupnost, tak si myslím, že je to moc zajímavá jako alternativa. Pokud bych dělal komerční produkt, který budu udržovat při životě a chci placený support a takovéhle věci, tak bych si to asi rozmyslel víc, ale na takový jako domácí bastlení nebo nějaký malý série, tak mi to přijde jako docela zajímavá alternativa třeba k STčku a nebo k jiným jakoby známým výrobcům. Tak jo, to je z mé strany všechno. Kdyby vás zajímaly nějaké podrobnosti, tak se stavte na stánku a nebo na nějaký virtuální bastírně, když se připojíte a budete chtít vědět nějaký detaily o tomhle procesoru, tak se určitě něco dovíte. Perfektní, moc děkujem. Nějaký dotaz, nápad, prosba? Tip? Nikdo? Tak to bylo vyčerpávající. Tak jo, moc děkujem Adamovi za obě moc pěkné přednášky.